Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u startu z brusu nové a očekávané série kariéry manažera v NHL-ku 25. No a díky vašemu diváckému hlasování jste rozhodli, že tým, který vezmu pod svá křídla, budou Kačeři z Anaheimu. Tedy Anaheim Ducks bude tím tým, který povedu a děkuji každému, kdo se zúčastnil hlasování, sešlo se přes 1000 hlasů. No a bylo to pěkných 21% hlasů, kteří jste hlasovali pro Anaheim. Dále v relativně těsném závěsu tam potom skončili třeba takové týmy jako Chicago, San Jose nebo například Montreal. Takže je možné, že v budoucnu se některý z těchto týmů také objeví v nějaké mé kariéře, ale pro tuto chvíli tedy Anaheim Ducks, tým, který má více než 30letou historii, a byl založený v roce 1993 společností Walta Disneyho na základě tehdy úspěšného hokejového, rodinného, dětského filmu Mighty Ducks of Anaheim a i tým nesl tady název Mocní kačeři, tady Anaheim Mighty Ducks. No a za tu více než 30letou historii se v klubu proháněla celá řada naprostých hokejových legend, jako třeba finský blesk Timu Selene, nebo třeba velice tajemná, zajímavá osůbka, ale neskutečný hokejista Paul Kariya, dále bráchové Ropa Scott Niedermayerovi, nebo samozřejmě legendy Ryan Getzlaf, Corey Perry, nebo mezi golmany například Jean-Sebastien Giguère, nebo velká klubová legenda Guy Hebert, nebo Kai, chcete-li, i vlastní rodiče jeho se přeli o to, jak vyslovovat jeho jméno, protože ačkoliv je Američan, vybrali mu jakoby kanadské jméno, protože se jim líbilo, takže tam se vedou spekulace, ale to je debata někdy na jindy. Guy Hebert, tedy majitel, nositel jedné, řekněme, top 5, možná top 10 nejikoničtějších golmanských masek v historii NHL a celá řada dalších velice zajímavých hráčů. No a v té více než 30leté historii nebyl klub nějak extrémně úspěšný. Dvakrát se jim povedlo pouze dostat do finále, z toho tedy jedenkrát v roce 2007 dokázali uspět a vyhráli tedy Stanley Cup. A to je tedy první a prozatím poslední Stanleyův pohár v rámci této organizace. A v posledních letech to jde hodně, hodně z kopce. A to tak, že hodně, opravdu. Dokonce to došlo až do takové krize, že v minulé sezóně dokázali Kačeři si připsat dost nelichotivý rekord prohrát 50krát v základní části sezóně a to je tedy dosavadní klubový rekord, nepříjemný, nelichotivý a celkově je to bída, už snad kolem 8 let je to, co se nedostali ani do playoff, možná už je to víc než 5-6 let, co dokonce nebyli výše než šestí ve vlastní pacifické divizi, takže opravdu bída, ale samozřejmě ta negativa si sebou berou i některé pozitiva, protože samozřejmě díky těm špatným výsledkům se dokázalo teďka v posledních letech pomaličku polehoučku začít budovat solidní mladý kádr, získat nějaké velké talenty na draftech a těch men už je poměrně dost, jako třeba samozřejmě Trevor Zegras, nebo Leo Carlson, McTavish, Pavel Mintjukov a celá řada dalších, Gauthier, Seneke a další jména, čili někteří už tady v kádru NHL-kovém, někteří stále ještě tady v organizaci níže v juniorských ligách, nebo třeba v Evropě, takže potenciál tam je. A mohl by to být skutečně start nové éry, nejenom prezentací a vzhledem a tím, že je tedy nový manažer jako lodivod, ale také tím, že opravdu ten tým není úplně špatný, ještě mu stále něco chybí, není tam nějaký zásadnější tahoun, co se bodování týče, nějaká opravdu velká hvězda, ale to by se mohlo v průběhu následujících let změnit a já se pokusím tady ten tým vyzdvihnout nahoru a ideálně znovu tedy do Anaheimu přivést a získat Stanleyův pohár. No a vítám vás ze své nové kačeří kanceláře, jak se vám líbí, kde budu tady nově trůnit. No a zdraví vás samozřejmě Corina, která nesmí chybět. A zdraví vás také má nová asistentka Lucka. Vaše bývalá oblíbenkyně Lucka
se rozhodla, že se trvá v Pittsburghu, ale dohodila na tohle místečko, na tohle pracovní pozici svou ségru, taktéž Lucku. Takže čest památce staré Lucky a vítáme Lucku Novou. Samozřejmě velice důležitá asistentka, bude mít celou řadu naprosto zásadních a důležitých úkolů, jako třeba motivační masáže po prohrách, to samozřejmě je naprosto klíčové pro úspěch manažera, pro úspěch téhle organizace a celá řada dalších úkolů. Dámy a pánové, já vám všem moc děkuji předem za pozornost. Díky každému, kdo by dal videu palec nahoru. Pokud bychom se dostali na tisícovku, tak jste neskuteční borci a borkyně případné. Díky každému, kdo by ten palec dal. Díky také, pokud byste klikli na odběr, stále podle statistik. Spousta z vás pravidelně sleduje má videa, baví vás asi, ale odběr nemáte, takže moc tím kanálu a tvorbě pomůžete, pokud byste na ten odběr klikli. No a samozřejmě obrovské poděkování pro členy kanálu, bez jejich by to nemohlo dále pokračovat. Díky každému členovi, ať už je to na první, druhé či třetí úrovni, tlačítko připojit se dole pod videem a tam se dozvíte vše podstatné a můžete tak mou tvorbu podpořit. No a mrkněte také do popisku videa, jsou tam nějaké odkazy třeba na Discord, zajímavé informace a tak dále. Takže ještě jednou strašně moc vám děkuji a teď už nebudu dále zdržovat, dámy a pánové, pojďme se na to vrhnout. Tady už to máme, dámy a pánové. Přehled naší organizace, máme jeden z nejmenších rozpočtů v lize, Honda Center. Tady náš stadion, 31 let, 17 000 kapacita, jak vidíte. Naše zázemí není úplně ideální, máme jedno dobré parkoviště, ale jinak je to v podstatě ve všem bída. Druhé parkoviště, myslím, snad ani nemáme. Naše farma San Diego Gals, tedy Rackové ze San Diego, nebo Racci ze San Diego, chcete-li. Naše tři největší hvězdy dle téhle infografiky, Strom, Terry, McTavish, ačkoliv bych to viděl možná trošičku jinak. No a pojďme se na to tady vrhnout. No je to tady, dámy a pánové, kompletně přepracované nové menu pro kariéru v NHL 25 a je to naprostá paráda. Nejenom, že to vypadá dobře, nejenom, že to je mnohem přehlednější, nejenom, že je to praktičtější, nejenom, že tady uvidíme spoustu důležitých informací pouze mrknutím oka, zároveň je to také rychlejší, ušetří to strašně moc času, protože ke spoustě těch věcí jsme se museli dostávat přes milion obrazovek v minulých letech. A tím ještě, jak je to menu na mnoha obrazovkách zasekané a pomalé, tak to ještě více zdržovalo. Tady je prostě úplně lehoulince, se ke všemu důležitému dostaneme během pár vteřinek, úplně vše, co potřebujeme, je pouze na téhle hlavní obrazovce a nemusíme se překlikávat do podmenu a do podpodmenu a do podpodmenu a lozit někam jinam. Máme tady i různé informace a statistiky a předpokládané golmany, kalendář, na pravé straně užitečný widget, kde vidíme porovnání s naším nejbližším soupeřem. Dále tu jsou potom pořadí, tabulky, také jednoduše jde přepnout mezi konferencemi, týmoví lídři, statistiky v rámci týmu nebo v rámci ligy, ať už body, střelci, nahrávači, golmani, všechno dostupné okamžitě, rychle, přehledně a stále pěkně i graficky, takže paráda a určitě krok správným směrem. Jenom v rychlosti si to projdeme, tady máme nějaké úplně základní věci, které potřebujete dále na té další záložce. Je také jedna z novinek v NHL 25 kariéře, rozšířené konverzace s hráčemi, s hráči i s trenéry případně. Můžeme hráčům nastavit nějaké cíle, řekněme, krátkodobé nebo dlouhodobé a pokud je splní a dokážou je splnit, tak jim to může trošku zlepšit některé schopnosti a můžeme si vybrat z celé řady možností a variant. Takže určitě se na to také mrknu potom. Dále tady máme samozřejmě všechno ohledně formací, změn na soupisce, zraněních a tak dále. Zde samozřejmě vše okolo draftu, tradu, přestupu, obecně smlouvy, volní hráči a tak dále. A zde vše okolo té organizace jako takové, takže cíle majitele, rozpočty, údržba, marketing a tak dále a tak dále. A potom samozřejmě ještě jakoby to menu, kde si můžete hru uložit a tak dále. Takže paráda, vše na dosah ruky. No a pojďme začít cíly majitele. Co pak pro nás má? Chci, abyste viděli alespoň 88% z mnou očekávaného zisku nějakých zhruba 5 milionů. No tak uvidíme, to je hlavní cíl. A vedlejší, očekávám, že letos prodáme 85% dostupných lístků do salonku. Dobře. Chci, aby se týmová souhra zvedla opět na 61. Tak to se snad také povede, doufejme.
No a teď už se pojďme podívat na tu soupisku, na náš tým. Nejprve se podíváme tady na ten hlavní tým a začínáme v útoku. Tady budeme mít spoustu velice zajímavých mladých borců. Často to jsou jedničky, řekněme, ne jedničky draftu, ale hráči draftovaní v prvním kole. Trevor Zegras 2019, tuším, borec, který umí nastoupit na centru, ale myslím si, že by bylo vhodnější ho využít na křídle. To budeme muset ještě vyřešit. Není úplně ideální na tom centru, jak na vázování, tak třeba i trošku, co se defenzivních pokynů a úkolů týče. Na křídle by mu to možná sedělo více. Leo Carlsen, to je také hráč z prvního kola draftu, tuším 23, relativně nedávno. Tady potom Troy Terry, stejně jako Zegras i Carlsen, umí nastoupit v podstatě na křídle nebo na centru, ale pro něj spíše bych viděl toho centra. 191 cm, stále teprve 19 let. Dále další velice zajímavý talent, Carter Gauthier, a tam je zajímavá historka s ním, protože toho nedraftoval Anaheim, toho draftovala Philadelphia v prvním kole draftu, ale ten tam nechtěl hrát, nechtěl tam hrát za Philadelphia a trošku trucoval a nakonec teda trošku z donucení ho Philadelphia musela k nám vytradovat za Drysdale'a a tuším nějaký draft pick, takže palec nahoru pro Gauthiera, protože já jsem, pokud víte nebo nevíte, velkým fanouškem Pittsburghu, Philadelphia velký rival Pittsburghu, Gauthier tam nechtěl hrát ve Philadelphia, takže si budem rozumět, samozřejmě to berte ve srandě. Takže Gauthier, další velký talent, také křídlo nebo center, Mason McTavish, další hráč uvolený v prvním kole draftu, pár let zpátky, stále 21 let, Ryan Strom, to je jeden z těch zkušenějších hráčů, které máme v týmu, 31-letý borec, center, právé křídlo. Pak je tady Lundestrem Killorn, který má bohužel no trade klauzuly, a to je jeden z hráčů, o jehož tradu jsem uvažoval, ale má také novinka v NHL 25 podle reality v klauzuli, že ho nemůžeme vytradovat v prvním roce a v dalších sezónách tam má vybrané některé kluby, kde může být vytradován. Ale o tom později. Isaac Lundestrem tedy, potom Frank Vatrano na křídle a poslední lajna je Brock Megan, Robbie Fabry a potom Brett Leeson. To je tedy útok. A když se podíváme do obrany, tak tam samozřejmě je kapitán, nový kapitán po dvouleté pauze, kdy klub neměl kapitána, Radko Gudas. No a nevím, jestli po jeho boku bude nastupovat Cam Fowler, ale další z těch zkušenějších borců, 32-letý skvělý obránce. No a tady jedna z velkých mladých hvězdiček, Pavel Mintyukov, 20-letý obránce, 84 overall momentálně a měl by mít elitní potenciál. A s ním momentálně v druhé dvojici Brian Dumoulin, 193 cm vysoký, 33-letý zkušený back, pak je tady Urho Vakanainen a další velký talent téhle organizace, Olen Zellweger, teprve 20 let. A máme jich tam ještě několik dalších v naší organizaci. No a v bráně dvojice John Gibson, u jehož budoucnosti visí už nějakou dobu všelijaké otázníky, ale to nás nemusí až tak možná úplně mrzet, protože i kdyby náhodou, tak tady nám roste pomaličku do hokejové krásy. Lukáš Dostal, 24 let a určitě má na to, aby byl jedničkou a převzal tu roli od Gibsona, v realitě už ji, myslím, v této sezóně definitivně převezme. Uvidíme, jak to půjde dále. Na pozici golmana máme taky dost solidních talentů v organizaci. Pojďme se na ty talenty trošku níže podívat. Zároveň se můžeme podívat, jak to vypadá, co se platů týče a co se smluv týče. Takže když bychom si to sradili, tak Terry bere nejvíce, což je 7 milionů, to není dost. Máme na tom ty platy celkem dobře. Porovnání s celou řadou jiných klubů máme nějakých 20 milionů k dispozici pod platovým stropem, což je dost, ale je tu háček. Já jsem několikrát zmiňoval, jak máme super mladé talenty, jenomže to je problém také v podstatě, protože většina z nich je ještě na těch základních, řekněme, nováčkovských kontraktech pod milion a budou jim brzy, dříve nebo později, většině z nich končit a bude třeba jim vyjednat kontrakty nové a to už budou kontrakty, které budou úměrné jejich kvalitám a tam se to může mnohonásobně zvětšit, třeba, nevím, z toho milionu na 6, 7 milionů, kdo ví. A vemte si, kdyby to bylo 4-5 hráčů, to je rázem plesk, 20 milionů pryč a nebudeme mít nic pod platovým stropem, takže nemůžeme si úplně dovolit rozazovat,
Protože musíme myslet na to, že tu máme dost mladých prospektů, kteří budou podepisovat mnohem výrazně vyšší kontrakty v brzké době. Takže to bude masakr. Zegras je na takovém, řekněme, mezidobí, takovém, řekněme, neúplně dlouhém kontraktu. Takže zatím OK. Gudas 4 miliony, tady už vidíte ty nové ikonky. NTC, no trade klauzule, ta oranžová, je vyloženě, že hráč nemůže být vytradován nikam. Ne. A ta modified NTC, modifikovaná no trade klauzule, znamená, že má v tom kontraktu sjednané nějaké kluby, do kterých by byl ochotný být vytradován, takže tam aspoň nějaká možnost je. Ale jedna z novinek k tomu se vážících je, že můžete v rámci konverzací s tím hráčem se ho pokusit přesvědčit, aby se třeba vzdal té klauzule. Nebude to snadné, nevždy se to podaří, ale aspoň ta možnost tam je. No a tady ty zbývající kontrakty. Bude tady dost hráčům končit kontrakty nejenom těm mladíkům, ale i těm trošku starším hráčům, takže to bude další důležitá věc, kterou budeme muset vyřešit. No a tady se potom můžeme podívat i na ty potenciály. A samozřejmě je to důležité u mladých hráčů jako Carlsen, Gauthier, Zegras, Mintyukov. To jsou elitní borci, někteří vysoký elitní, někteří střední elitní, což je fajn. U těch starších už tam je to potom většinou přesné a moc zásadní změny a růst tam nebude, možná i zhoršení časem. Dole vidíme, že tady k dispozici máme 21 mega, platový strop je 88 momentálně, měl by růst v dalších sezónách a předpoklad tedy platu 66 mega podle toho, kdo bude na soupisce. No a tady už, dámy a pánové, další hráči, které máme v našem systému v juniorských ligách nebo v Evropě a tak dále. Máme pár solidních obránců, největší talent v naší, řekněme, juniorské líhni je Bennett Beckett Seneky, což byl zajímavý příběh. Na posledním draftu byl vybrán jako třetí právě catcher z Anaheimu a bylo to absolutně nečekané, i on to absolutně nečekal, skoro virální se stalo to video s tou jeho reakcí a kdo umí anglicky, tak bude jednoduché, úplně jednoduché odezřít Zertu, co řekl a jaká byla ta jeho reakce, to bylo sranda. On totiž strašně moc vyrostl během celkem krátké doby, skoro o nějakých 13-15 cm a to samozřejmě výrazně pomůže, ale taky se jeho výkony v průběhu roku hodně zlepšovaly a postupně se z těch predikcí, že bude někde na konci toho prvního kola, to zvedalo a i přes ty zvýšené predikce kačeři vypláchli všem rybník a nikdo nečekal, že půjde jako třetí. Takže Beckett Seneca je velký talent, ale není obránce, jak jsem zmiňoval, to je tedy útočník, křídelník, ale máme tu pár zajímavých obránců, když se podíváme podle toho overallu, tak třeba Luno už má 80 ve 20, první a čtvrtý obránce potenciál, což je OK. Dále Stian Solberg, norský obránce 78 v 18, také solidní, ten by měl hrát teďka momentálně ve švédské lize tuhle sezónu, takže určitě to bude fajn pro jeho růst. A pár dalších borců, na které se tady můžeme podívat, Nesterenko, Gočer, také celkem vysoko braný na draftu, Myšák. Máme tady zde například, je tam také i slovenský, Pavel Regenda, tady Jan Myšák, 71. až 9. útočník potenciál a Pavel Regenda zde, 7. až 12. útočník potenciál, 24 let, to už asi nebude úplně ideální růst od něj a zde ještě případně zbytek, ale co je zajímavé, když se podíváme ještě na brankáře, tak tady máme bohužel Tomáše Suchanka, proč říkám bohužel, protože se dost zásadně zranil, respektive musel podstoupit operaci kolene a ta rekonvalescence bude tak zásadní, že v podstatě vynechá celou sezonu a tohle mu může ohrozit kariéru, ohrozit jeho růst. Strašně nepříjemná věc, určitě talentovaný mladý golman a bohužel tedy takřka celou sezonu vynechá nějakých 6 až 8 měsíců snad bude mimo. Což je tedy průser, bohužel, potenciál být prvním brankářem střední tady ve hře. No a dále velice zajímavý golman a trošku nehokejová národnost, řekněme. Tady je Damian Clara, což je italský obří golman, 198 cm, ale přesto jak je vysoký, tak je velice atletický a pohyblivý. Má potenciál elitní, 19 let, 74 overall, takže to je paráda. Máme ho tady na farmě. Ale uvidíme, kde nakonec skončí. Takže tady Damian Clara,
A tady je potom ještě Švéd Kalle Klang. Ten už na tom není až tak dobře, potenciál druhý brankář, 22 let, 70 overall, ale přesto to není úplně špatné. A ještě bych zapomněl, protože na hlavní soupisce bychom měli mít škrtnutého dalšího velice talentovaného golmana, to je Vyacheslav Butejec, další z těch golmanů s možným elitním potenciálem. To je 22-letý borec, který podobně jako Klára měli super minulou sezónu v Evropě. Butec tady v Rusku, Klára chytal ve Švédsku a mám pocit, nepletuli si ho snad, a ten by měl asi chytat na farmě. Ten by měl asi chytat na farmě společně se Suchánkem, uvidíme, jak to tam poskládáme, ale trošku možná až přetlak těch talentovaných golmanů. No, pojďme si probrat s některými hráči ty cíle pro sezonu. Především nemusíte to dělat povinně, nemusíte to dělat u všech hráčů. Nevím, co se stane, když to ti hráči nesplní, jestli jim to něco odečte snad, to nevím, jestli víte, jestli už jste nějak tak daleko, že to někdo ví, dejte vědět. Ale můžeme tady s nimi probrat jednak ty cíle pro sezónu, ale můžeme s ním probrat také případnou třeba změnu postu nebo změnu způsobu hraní jeho, což je super, super novinka také, ale pojďme si probrat ty cíle sezóny. Buď krátkodobý nebo dlouhodobý. Zkusme dlouhodobý, čili ten by měl být na celou sezónu. A je tady statistická výzva, nebo výzva, že by měl získat nějakou trofej, a nebo statistická výzva s tím, že by mohl si odemknout nějaký X-faktor. Zkusme nějakou tu základní, stanovit mu nějaký cíl na sezónu. Pokud by se dostal na 30 gólů v sezóně, bude mít plus 1 až 3 k přesnosti střelby zápěstím i příklepem, nebo 40 asistencí, přihrávky mu to zlepší, 50 asistencí dokonce můžeme zvolit, plus minus hodnocení, zablokované střely, úspěšnost na vazování alespoň 50%, to by nebylo úplně špatné. Těžko říct, Leo, bude mít výraznou roli, chci ho využívat pravděpodobně v první lajně, takže by se mohl dostat na 30 gólů, ale je to přece jenom hodně. Možná těch 40 asistencí zkusíme, uvidíme, zkusíme to. A přijal tuhle výzvu, takže paráda, spokojenost. Co u Zigrase? Zkusíme mu dát pro změnu krátkodobý cíl, nevím, jak moc krátkodobý bude, to jsem zvědav. První pasáž sezóny, nevím, jestli to je polovina nebo třetina, každopádně tady u těch krátkodobých jde zvolit jenom ty statistické. A zkusíme 15 gólů, s ním dát a zvednout mu přesnost střelby. Takže paráda. Většinou se to bude hodit asi především pro ty mladé hráče, kteří rostou, jim dávat ty cíle. A zkusme mu dát také sezónní cíl a zkusme mu dát možnost zisku X-faktoru nějakého možná. Podívejme se na to. A je jich tady několik a jsou s tím spojené ty cíle. Vstřelit 15 gólů přesilovce, to bude těžké, 30 gólů, to bude těžké. 3 hat-triky, to bude těžké, 40 asistencí, možná, třetí oko by odemkl. 5 gólů v přesilovce, to by se možná mohlo podařit. Zkusme mu dát tu schopnost vidoucí oko a uvidíme, jestli to splní. Všechno na kartě hráče to potom uvidíte, nemusíte si to nějak pamatovat a je to tam vidět pěkně ty cíle. A pokusíme se o risk, dámy a pánové, zkusíme Gautierovi dát výzvu, co se ocenění týče, a zkusíme mu dát výzvu, aby získal Calder Trophy pro nejlepšího nováčka sezóny. Vyrovnanost, rychlost, potenciál zvýšení pravděpodobnosti, 10 morálky vedení, pokud by to padlo. Co na to řekneš, kámo? Přijímá, super. A zkusíme i nějakému tomu trošku staršímu hráči dát nějaký ten cíl a uvidíme, co to způsobí. Třeba Cam Fowler, zkusíme mu dát možná zblokované střely. Jsou tu buď jedna průměrně za zápas, anebo dvě průměrně za zápas. Zkusme střídně zvolit tu jednodušší a samozřejmě menší potenciální odměna. U golmanů tady máme například výhry, anebo úspěšnost zákroku. Zkusíme krátkodobě do stimu dát 0,9. Uvidíme. Snad když to nesplní, to nebude nějaký zásadní trest potom. No tady vpravo na kartě hráče to vidíme. Statistická výzva 40 asistencí. A tady to potom je možné najít. A zdá se, když už jsme tady, tak můžeme vidět, že si rozumí s Gibsonem, Gautierem a Zellwegerem v týmu. Fajn. Morálka dobrá.
Tady jsou aktuálně nechránění volní hráči, kteří jsou k dispozici. Samozřejmě tady budou především trošku starší borci, většinou až moc možná staří, ale možná to bude pár zajímavých borců, které bychom mohli využít ať už v Ačku nebo na farmě. Jordan, 28 let, 80 overall, tady je Sammy Blaze, nepletuli se, ano. A ten by se nám mohl bodnout do čtvrté řady a podle hodnocení by se nám šiknul do třetí nebo čtvrté liney, jakoby zapadl by do té souhry k trenérovi, takže to by bylo fajn. A můžeme s ním zkusit tedy vyjednat kontrakt. A můžeme buď klasickým způsobem počkat si několik dnů, anebo zahájit vyjednávání a probrat nějaké detaily. Tak pojďme to zkusit, to je také jedna z novinek, je tady jeho zájem o naši organizaci, ten má velký, což je dobré, takže ho nebudeme muset nějak přesvědčovat a riskovat. Takže jasně, dvoucestná smlouva, zkusíme se zeptat, jestli by měl zájem o dvoucestnou smlouvu. Nemá s tím problém, výborně. A pojďme tady pokračovat dále. Vypadá to, že chce jeden rok. Tady nebylo moc co řešit, ale s těmi hráči a potom u těch kontraktů se dá řešit spousta různých věcí. Tady u něj to zdá se bude poměrně jednoduché, neměl by být problém. A pojďme mu tuhle smlouvu nabídnout. A přijímá. A Sammy Blaze se stává naší první posilou. A pozor, máme tady Vrániče, Kuba Vrána, to by mohla být solidní posila na farmu do San Diego. Pokud bychom se dohodli, 78 overall, 28 let a možná, že s tím nebude mít problém, věřím, že ne. Takže pojďme zkusit nabídnout mu smlouvu tentokrát tím úplně klasickým způsobem. A dvoucestná taky jednoletý kontrakt, úplně takový základní kontrakt. A dohodnuto, vše dohodnuto, ale ten bude hrát v San Diego, toho nemám úplně v plánu, hrát v Ačku. No dámy a pánové, chtěl bych se pokusit o první trade a získat do týmu slovenského centra nebo křídelníka Martina Pospíšila. On v Calgary hrával především na křídle, ale je myslím dobrý na centru a v repre hrál na centru, měl skvělé mistrovství do té doby, než se zranil právě na centru a už i v přípravě na sezónu ho právě v Calgary zkoušeli, myslím, postavit na centra. Takže bych ho rád vzal k nám do třetí nebo čtvrté řady na centra a uvidíme. Stále ještě relativně mladý a Calgary by za ní nemuselo chtít nějak extrémně moc, takže pokusíme se ho získat. Zkusil bych jim nabídnout Robbieho Fabryho, ale nicméně tím, že není na jejich trade bloku, tak asi se to takhle jenom vyložně nepovede, přestože ta naše jakoby hodnota tradu je vyšší. Ale uvidíme a povedlo se kus za kus, takže to je nejlepší, nemuseli jsme se zbavit nějakého draftpiku například, takže vítejme v organizaci kačerů Martina Pospíšila. Rozjel jsem práci, co se scoutingu týče, povyhazoval jsem některé naše úplně nejhorší scouty nebo scouty, které se nám úplně nehodily a rozházel jsem ty naše scouty do lig, které se jim budou více hodit. Máme tady i Mirošatana, takže paráda, ten nám bude scoutovat německou ligu a ty modře označení jsou borci, kteří jsou právě na cestě přeřazení do nových regionů, takže jsem to pokryl částečně a poslal jsem kontrakty některým volným scoutům. Máme 20 míst, ale bude potřeba rozšířit ten rozpočet, protože než jsem vyhodil ty, které jsem měl, tak jsme byli na maximum, takže pokud se mám dostat na 20 scoutů, budeme muset přesunout prachy z rozpočtu na scouty od někud jinut. Tak se na to pojďme vrhnout. Máme 600 tisíc ještě na rozhození, plus ještě můžeme někde přesunout. Na cesty scoutů toho nebude příliš mnoho, to je strašně levné, tam je zbytečně tolik peněz. Pojďme dát na platy scoutů maximum, co půjde, bohužel tam už jsme na maximum, přestože máme prostředky na to a maximálně se dostaneme na 2,7. To bude velký problém. To bude velký problém a to bych doufal, že by třeba šlo s tím majitelem nějak komunikovat, když tam přidali ty konverzace do hry, aby šlo třeba i tohle vyřešit. A trošku si ten rozpočet v rámci toho celkového rozpočtu, abyste nepřekročili, přesunout, protože 2,7 to bude pruser. Na provoz stadionu si ale určitě přidejme, protože tam je to vždycky každoročně nejdůležitější a finančně nejnáročnější a pojďme se tam rovnou mrknout. Ještě předtím si ale nastavíme ceny a
Docela se mi osvědčilo to dát nastavit automaticky. Hodí to takový průměr podle těch doporučených cen, takže můžeme to tam dát automaticky a pak případně poupravit některé detailnější věci. Jsou tady samozřejmě lístky na zápas, jsou tady ty věci, které se prodávají na stáncích, káva, popcorn, džusy, oříšky a tak dále, to se zvětšuje. A ten sortiment, když zlepšujete vaše zázemí, máme tady parking a suvenýry další, dresy a trička, kšiltovky a tak dále, ten merch. No a jak to vypadá? Nemáme to zatím v úplně špatném stavu, nemáme vůbec druhé parkoviště, máme 2 miliony 900. Hajzlíky budou potřebovat opravit a jsou na tom dost špatně, takže ty už rovnou dejme na sezonu opravit. Vylepšit nemůžeme, pouze opravit, rázem nějakých 300 tisíc v háji. A já bych asi možná ideálně to nové parkoviště dal postavit. A tady je dobrá věc, že když už ho stavíte, vy můžete rovnou ho postavit na vyšší úroveň, abyste to nemuseli potom znovu ještě upgradeovat. Samozřejmě bude to stát víc peněz, potrvá ta stavba déle, ale v konečném důsledku můžete třeba ušetřit čas nebo peníze, když se to udělá rovnou. Kdybychom to foukli na tu třetí úroveň rovnou, tak to bude 1 200 000 a můžeme prodloužit tu dobu té výstavby a ušetřit tím. Nebudeme na to spěchat, když nám to pomůže ušetřit, takže to klidně dejme na max 108 a ušetříme trošičku, ale budeme to mít na třetí úrovni. Takže pojďme koupit parkoviště, no a ty stánky bych chtělo vylepšit, ale tam bych počkal, až se nám zhorší stav a pak to vylepšíme a zároveň se to jakoby i opraví, takže s tímhle počkáme chvíli. Kapitánem je tady dříve zmíněný Radko Gudas, asistent Cam Fowler a Terry, druhý asistent. Tady je náš trenérský tým, pohybuje se to tam kolem Bček, Cček, Dček. Je to OK, najmout se lepší v tuhle chvíli nedají, to až třeba v dalších sezónách. Kéž bych mohl ty platy těch trenérů trošku ubrat a navýšit to na scouty, což je důležité v tuhle chvíli. Tady je náš hlavní trenér NHL. Dobrá souhra mezi zaměstnanci, celkově je velice schopný Ariel Gerby. 55 let, především se soustředí na fyzickou hru, na fyzické parametry. A tady i morálka v týmu, nebo morálka jeho. 60 hodnost týmu, co jsem se tak díval na nějaké, kteří by byli k najmutí, tak tam byli všichni horší. A bylo to tam níže. A zdá se, že Fowler mu vyhovuje nejvíce, ale těch 60 je ještě plus minus OK. Tady si to můžete stopnout. Tady je přehled jeho trenérského stylu, týmové strategie přidělené, jaké budeme preferovat, jaký forechecking a jednotlivé formace jejich strategie, takže se můžete mrknout. Musíme si ale dávat pozor, protože my tam balancujeme na hranici minimálního platového stropu. Ano, je i minimální platový strop, takže nemůžete šetřit úplně brutálně, protože nesmíte se dostat ani pod určité minimum, což je 65 milionů a my tam balancujeme kolem té 65-ky, 6-ky, takže uvidíme. No dámy a pánové, vrhneme se na první přípravné utkání této sezóny. Bude to utkání, ve kterém dostanou šanci především mladíci z naší organizace, tak jako to učiní ostatní týmy v rámci tréninkových kempů před sezónou. A čas pro tu naši úplně nejlepší top sestavu a její test přijde v pozdější fázi toho přípravného období. Teďka do prvního zápasu vletnou naši mladíci, naši talenti, ať si je můžeme otestovat, oskoušet, podívat se na ně zblízka a čeká nás soupeř Zlatí rytíři z Vegas. Takže pojďme na to. První utkání této kariéry. Nové dresy vypadají parádně. Staronové logo, naprosto luxusní. Pojďme do boje. Tady pohled na naši sestavu. Mischa, Galcher, Colangelo, Gauthier, Peterson, Leeson, Carlson, Zigras, McGinn, Sidorov, Pospíšil, Johnston. V obraně potom Mintjukov, Lunov, Zellweger, Solberg, Dionicio a Warren. No a v bráně potom Damian Klára, připravený je Suchánek. A je to tady potemnělá T-Mobile Arena. Ve Vegas nás vítá první utkání pro oba celky. V téhle přípravě týmy nabité mladými talenty, možnou budoucností obou celků. A nebo i přítomností, pokud by se někdo z nich ukázal ve skvělém světle. Utkání zahájeno. Naše první lajna úspěšně vyhrála Bully a tady už Hertl, jeden z těch veteránů, také Vegas v sestavě spoustu mladíčků. Colangelo hledá Galchera a ten byl sestřelen u střídačky. Colangelo tam ale z druhé vlny dobře si najel, vyslal první střelu na bránu. Luno, tady bude Mintjukov a krásná teď před brankou
Dnes to byl Honza Mišák. Rønnberg může rozjet protiútok. Prochází kolem Lunova. A stále Rønnberg a Klara jeho první zákrok. Gaucher na Mišáka, my musíme rychle střídat a Krička neprojde. Hodně tvrdé utkání, i v realitě letošní příprava na sezónu naprosto šílená, brutální. Spousty zraněných hráčů po ošklivých, docela brutálních hitech. Já jsem zastáncem tvrdé hry a vždycky jsem byl, ale co je moc, je možná někdy moc, zvlášť v přípravných utkáních a spousta hvězd zraněných a tady obrovská šance, ve které byl Petersen. Povedl se nadčasovat ten one timer, ale gólman přesto skvělý. Rønnberg stále ještě nestřídal, my už tam máme pár čerstvých hráčů. Liesen naveze puk do pásma a tady chybička, ale chybička, ze které může profitovat Vegas. Obrovská šance z toho Demku v gól. Tak to byla katastrofická zadovka, nechtěná. A ze střídačky tam vyjížděl borec Jakub Demek. První gol přípravy, bohužel do naší sítě. Krásná Klička, tady ještě jednou. Položil si golmana na zem a nedal mu k tyči. Místo ještě tam dostal nařezáno pořádně za trest. Tak, nedáš, dostaneš po několika našich šancích. Se prosazuje Vegas, Zigras. To je ta naše lajna veteránů, řekněme. Puk ještě nemá golman pod kontrolou. Megins tam z otočky posílá puk a okamžitě vyrovnává. Máme srovnáno 1-1. A byl to Megin. Neprosadili se naši mladíci a prosazuje se třetí lajna, kde máme pár hráčů, kteří budou rádi v Ačku. A tady ještě jednou ta střela nad beton pod vyrážečku Lenera. Šapoval je v Lačinský Demek. Zajímavá lajna pro Vegas a tady jsem se unáhlil, trošku brzo šel do toho vhazování. Pozor na ten puk, McNabb. To bylo riskantní. A norský obránce Zolberg vyvezl puk. Zigras to nedokázal protlačit a nakonec se štěstím z toho byla šance. Máme střeleckou převahu. Na druhé straně šapovali v Česká naděje. Střílí z úhlu. Dobře, tady Lunau vybojoval puk. Polangelo se tam žene, ještě to tam předá Mišákovi. Ten zkusil do protipohybu golmana zamířit. Luno. A taky to nebyl špatný pokus. Dobře jsme začali tu třetinu. Mintukov zkusí švihem. Golman leží na zemi, ale bohužel to byl Rønnberg, který je u puku. Skvělý vstup do třetiny, ale teď pozor. Dobře Hertl, Lunovem obráno puk a toho by mohlo být 3-1. A střela hrozivě mimo. Ještě Mišák. Golmana teďka odstřelujeme, vytvořili jsme si velký tlak. Ten ale právě končí. A jen aby neskončil golem do naší sítě Hertl. Skvělý zákrok. Klary. Korčák ještě zkusí z úhlu, ale puk neprojde. Pojďme to poslat po Manťáku, tam může čerstvý Peterson. Stihne se tam ještě napřáhnout na ten puk. Klička, ale výborně Hertl se tam vrátil zpět. A zezadu ho obral o puk. Šapovaliv. McNabb. A to byl neskutečný gol Demka. Tak tady nás úplně vyšplouchli. Demek tam šel po tom puku a golman neměl šanci, šlo to do prázdné brány. Tady ještě jednou skvělé zpracování a golman s tím nepočítal. A je z toho bohužel vedoucí trefa pro Vegas v prvním utkání sezóny a šapovali Lačinský Demek, ačkoliv teď dlouho byli na ledě, tak mají maximální energii. Trevor Zigras na modré Dionicio, připravený Warren, teč, ale ta končí někomu v ksichtu. Oh! Peterson měl velkou šanci. Warren, a je to gol. Tam uskakoval Leeson, tuším. Nevím, jestli ho to zasáhlo, ale gól je připsán Warrenovi, takže pravděpodobně dokázal nadskočit dostatečně vysoko. A je to náš druhý gól, první gól Noaha Warrena, který takto napřáhl a prošlo to, prošlo to. Leeson tam dobře stínil.
Myslel jsem si, že to možná i tečoval, ale vypadá to, že ne. Že nadskočil velice, velice dobře. A puk končí v bráně. Tak 2-2. 6 minut do konce druhé třetiny. Tím divácky atraktivní utkání a pár hráčů se ukazuje solidně. Gotě si počká, když si ještě vykrouží. Prudká bomba, Lehner. Tomu muselo rozervat lapačku. Gotě ztrácí puk. Mintjukov ho ale sbírá. Stále Mintjukov zkusí si tady nakroužit. Kolem brány se vykroužila. Lehnera nepřekonal. Šapovali znovu na ofenzivním výpadu. Už ale velice unavený a čerstvý Pospíšil. Neměl problém ho dostihnout. Tady se hlásí o puk Sidorov, který se tam dostane, ale je zastaven. Ještě udrží ten puk na chviličku. Pár sekund dokonce. Johnson tam seřezán u mantinelu. A je po třetině. To bylo lehce po siréně ta střela. To se nedělá. Brisson. Obrovská šance pro Hertla. Tam byl ještě puk odražený a Klara zatím drží. Tím těžká zkouška pro něj. Mintjukov. Procpa to tam nešlo. Nahodit jsem nestihl tady, ale dobře Rønnberg. Stále Rønnberg. Puk je mimo. Začali jsme teďka skvěle tu třetí třetinu. My máme střeleckou převahu zatím celkově, ale to se může velice rychle změnit, protože teďka jedna střela za druhou a tohle je velice špatné, protože se tam dostali k puku a vůbec nikdo tam nebyl. Klára to chytře podržel. Fuf. Gotje, počkal si, Peterson. Už jsem to viděl v bráně. Zatím velice dobře se jeví norský Zolberg, obránce, a to je gól. Je to další z těch, řekněme, hráčů, se kterými počítáme pro Ačko, Bradleyson. A štěstí v neštěstí. Tam ten obránce dobře zasáhl. Vypadalo to, že ztratí ten puk trošičku, ale ještě se dokázal napřáhnout a vystřelit a takhle od tyče do brány. A je to vedoucí trefa. Tak ve třetí třetině jdeme do vedení. Prohraná boli White Cloud. Offside Hertlíka. Theodor sestřelen k zemi a bude to oslabení, bohužel. Rodwin. Tady si nemůžeme stěžovat vůbec na nic. Oslabení. Bohužel unavený Gotie tam naskočí proti naprosto čerstvé léně soupeře. Střela od modré a Klára drží. My pojďme vyhodit ten puk, nepodaří se to. Ještě pozor. Skvěle se tam otočil teďka borec. Solberg. A konečně puk ven z pásma. Katafort a minuta dokonce. Dobrý zásah holí a jak těžké je vyhodit ten puk. To se nezměnilo proti 24. Pí to tam. Ty vole, nechytejte to. Počtete to pryč. A pozor. Tady máme crosscheck a je to Tanner Lačinský, který si půjde sednout a budeme hrát chvíli 4 na 4. Následně budeme hrát přesilovku. No tak ohlodával ho tam dlouho, až ho tedy zvalcoval na potřetí nebo na po čtvrté. Takže teďka ve čtyřech na obou stranách chvíli a pak si dáme krátkou přesilovku. Na boli ovšem neúspěšní. Karlsson tady ale získá puk. Nevěděl o něm. Až pozdě se to povedlo. Mintjukov napřehoval se tam, Pospíšil. A to je Hertl, který jde v oslabení sám na bránu a je to Klara, který je úspěšný. Tak tady neskutečná šance. Na druhé straně Pospíšil. Ještě Karlsson stihl vystřelit forehandem. Ale golman skvělý a teďka tam z nějakého důvodu hráč úplně mimo ten puk bruslil. Přitom to letělo na něj a uhl tomu. 5 minut do konce, už se hraje v plném počtu. Hráči unavení po té přesilovce úplně extrémním způsobem. Ještě pozor, Pospíšilova bomba, je to gol, první gol naší slovenské posily. Až jsem se tady zamotal do kablu z toho
při oslavách. Martin pospíšil. Nebyl to sice načasovaný one-timer. Nebyl to one-timer, protože si Pox zpracovával. Ale byla to parádní bomba. A Lehner na ní byl krátký. Výborně, krásný gol. Nevyužili jsme sice přesilovky, ale následně se prosazujeme a vedeme o dvě branky, 4 minuty před koncem utkání. Rønnberg střílí, jeden z těch aktivnějších hráčů v dnešním utkání u našeho soupeře, Mišák. Jeho parádička, kdy si přikopl puk bruslí a přihrál svému spoluhráči. Gólem ale nekončí, tady ale Mintjukov. Hlavně v klidu teďka hoši. Dobře, Gauthier tam bude mít prostor, ale bylo to tečováno. Posledních 30 sekund, teď už to nesmíme zmastit. Tohle už si můžeme prohrát jedině sami. Dobře. Vypadá to nadějně. Ale neumožněme jim ještě snížit. Solberg obětavě. Ještě prázdná brána, Hertl atakován, Solberg. Jeden z našich nejlepších hráčů utkání je to Lisson, který může beztrestně zamířit do prázdné brány a zapečetit tohle skóre konečné svým druhým gólem. Tady ho máme. A je to tady. Je to tady, dámy a pánové. První utkání přípravy na novou sezónu. Naši mladíci si poradili s mladíky Vegas. Klára předvedl solidní výkon, ačkoliv na jeho protějška na druhé straně šlo více střel. Také si předvedl několik velice dobrých zákroků a tady pospíšil Vabomba ještě jednou. Karlsson a Peterson po dvou asistencích. Lisson dvě branky, Sidorov, Solberg, Gauthier a Zegras také asistence. No a tady máme po zápase přehled utkání, které nás čekají. Ještě v přípravě budeme hrát proti San Jose, Vancouveru, Calgary, LA, Seattle a Oilers. A to je, myslím, poslední přípravné utkání, načež začneme sezónu venku proti San Jose. Tak to bude zajímavá bitva dvou slabších týmů v rámci divize. A potom znova venku proti Vegas, se kterýma jsme si poradili nyní, ale byly to samozřejmě týmy mladíků. A potom Utah. Po přestěhování z Arizony to bude naše domácí premiéra proti Utahu. Tak to bude zajímavé. No a dámy a pánové, to bychom měli. Úvodní díl nové kariéry je za námi. Co na něj říkáte, doufám, že vás aspoň trošičku bavil. Byl takový úvod, představili jsme si vše, co je nutné, co je zásadní a vrhneme se do práce. A ještě nás čeká dost věcí kolem zázemí, kolem skautování a případné nějaké další trady, protože určitě ještě bych chtěl ten tým nějak lehce poladit, ale uvidíme, nemůžu se dočkat, až se vrhneme do ostré sezóny. Jako vždy vám strašně moc děkuji, díky každému, kdo by dal videu palec nahoru, moc to pomůže. Tisícovečka, když se nám podaří, tak máme splněno a jste skvělí. Díky všem a díky také za odběry nebo za případné členství. Série by měla vycházet pravděpodobně dvakrát týdně, což by mělo být takovéto klasické úterý nebo sobota NHLkové, ale uvidíme ještě, jak to budu stíhat. Možná se to povede třeba třikrát týdně, i bude záležet na tom, jak vás to bude bavit, jak budete chtít. Dejte klidně do komentů vědět váš názor, jak by vám to třeba vyhovovalo. No a to je asi víceméně vše. Sezóna bude tradičně kombinace simulovaných zápasů a hraných zápasů, tak aby prostě vzhledem k tomu, že je v sezóně 82 utkání, aby netrvala jedna sezóna rok a nikam bychom se nedostali. Takže samozřejmě budu simulovat, určitě ano, mnohdy i delší časové úseky. Je to i o tom managementu toho týmu, jakožto manažer, nejenom o tom hraní. Takže určitě těch simulovaných zápasů bude více než těch hraných. Takže uvidíme. No ale dost už mých blbých keců, dámy a pánové. Já, Korina i Lucka se s vámi loučíme. Díky všem za pozornost. Snad vás série bude bavit a příště zase neviděnou, naslyšenou. Co takhle omrknout ještě něco dalšího? Co kdyby vás zaujalo například tady video v rohu? A nebo zde pode mnou níže taky možnost, pokud má série nějaký playlist, tak ho najdete zde na levé straně obrazovky. No a samozřejmě
Budu vám zavázán, pokud byste videu dali odběr. Díky moc vám všem.